Víte, jak se lidi pozná zkrachovalý youtuber? Tak, že jde pracovat do burgerárny. Proč to jsem dneska já? Vítejte lidi u novýho videjka, dneska tady máme novou hororovku, která se jmenuje Happy Humbles Burger Farm. Tato hra by měla být o tom, že já budu týpek, který půjde si prostě jen tak pracovat prostě do burgerárny, až na to, že budu pracovat v noci a tam, kde budem pracovat, tak to fakt vypadá opravdu divně. Hlavní, co je důležitý, takže nesmíme naštvat naše zákazníky, protože pokud naštveme naše zákazníky, tak si nás podá ten Happy, ten, co vlastní tuhletu burgerárnu. A nechcete vidět, jak vypadá ten Happy, fakt ne. Je fakt děsivý, co jsem tak viděl, takže my se na toho dneska vrhnem. Já doufám, že se vám videjko bude líbit, pokud jo, ty like. Samozřejmě, i kdybyste chtěli třeba víc dílů z této hry, protože ta hra by měla být na víc dílů, tak určitě hoďte samozřejmě ten like ještě dvakrát, dvojnásobně nebo víckrát. No chápem se prostě, jestli chcete pokračování, hoďte like, napište mi to do komentářů a my se jdem do toho prostě instantně vrhnout. Hned tady na začátku máme nějakou scénku, která je fakt jako úplně totálně divná, protože tady máme nějaký operatéry, no má nějaký zdravotníky nebo doktory, který prostě provádějí nějakou operaci. A mluví tady neustále o tom, že něco mě, já, protože to tak vypadá, že jako já jsem ten operovaný, tak něco mi vkládají prej na lepku. A co jsem tak jako viděl, že prej snad jako prej to jsou nějaký jako čipy na ovládání. Což je fakt divný, vidíte tady na tom napsáno, že mind control chip looks easy, nebo co tam bylo, jo. What? Prostě proč sakra dávají čipy do hlavy? Nechápu proč, třeba se to potom dozvíme. Nicméně, ale hned tady na začátku máme menší tutoriál, kde my se naučíme teda pomalu, ale jistě dávat burgery dohromady. Musíme začít samozřejmě tím, že vezmeme prostě spodek a mrkneme to sem. Pak tam musíme dát všechny možné věci, co tady teda jako takhle máme. Má to takhle stačí prostě naházet tady do toho burgeru a čau. A prostě všichni budou nejvíc happy, že jo. No a samozřejmě stačí si vzít ještě masíčko, dát ho opéct, masíčko se krásně opeče, bude to easy. A my se mezi tím můžeme podat našel na týpka, který vypadá velmi divně, jako sám o sobě týpek, která takový vykulený, má podobný vlasy, jako většinou mám normálně já, jako takový vlásky, jako jiný kůčes. Ale co je nejvíc weird, v této hře lidi vypadají úplně totálně děsivě. Je to fakt šílený. Tady ten vypadá jako jeden z takových těch normálnějších, jako co tady jako uvidíme asi. Protože až uvidíte ty ostatní lidi, ta se vám líbit nebude. No uvidíte sami. Fakt to všechno vypadá strašně děsivě. Vezmeme si maso, hodíme to takhle sem, vezmeme si samozřejmě vršek té bulky, hodíme to sem a ano, máme hotový burger, takže stačí, když vezmeme burger a jo, vezmeme si pytlík, dáme tam burger a toho tomu zabalíme a dáme mu to. Zároveň, co jsem si to taky tady pročítal, tak vlastně tady bylo napsáno, že jakmile ten pytlík vlastně my zavřem, tak už nic do toho dát nemůžeme a jsme úplně v říti, protože pokud zkazíme objednávku, tak se samozřejmě zákazník bude naštvaný, kdo by sakra nebyl, když si zaplatí za něco, co vlastně nedostane, že jo. Takže jdeme teda zacinkat, máme objednávku hotovou a hodíme mu to a je to tady. Happy je pouze šťastný, když děláš svoji práci správně. Pokud ji ale neděláš správně a dáš svému zákazníkovi něco, co si neobjednal, nebo mu třeba něco nedáš, tak se z něho stane takováhle prostě děsivá věc. Ne! Počkej, kam jdeš? Kam jdeš? Kam jdeš? Je docela zvláštní to, že tady jako i zároveň píšou, že vlastně tahle ta věc děsivá se pohybuje jenom když, jak to říct, jenom když se na to nekoukáte. Stane se z toho prostě taková ta věc, kterou úplně totálně nesnáším v hororovkách a to vy moc dobře víte už jenom z Fravka, že jo? Jak jsem vždycky tam úplně totálně podělaný, tepe šílený. No nicméně, ale aby jsme vyléčili toho člověka, aby jsme prostě vyřešili tohle to, proč jako on jako takhle je, jo, tak stačí, když vezmeme prostě nějaký burger a uděláme mu burger ze špinavého schnělého masa. Je to fakt nechutný, nevím proč to takhle je, ale nicméně teda vezmeme takhle maso, nevím proč to takhle hoří, je to fakt děsivý. A to maso mu dáme do burgeru, dáme mu tam samozřejmě i nějakou tu přílohu, aby se neřeklo, jo, tak mu tu tam teda naházím nějaký prostě věci, dám mu tam asi už na všechno, aby se neřeklo, že jo. A počkám si, až si udělá maso a já fakt doufám, že jako bude to v pohodě, řekni mi, že jo. Bože, sorry, já nechci, aby mě tady tohleto děsivý monstrum, oho, je to zelený, jdeš to asi ready, děsivý monstrum, aby mě jako sežralo, jo, to fakt jako totálně nechci, takže uvidíme, jak to jako dopadne, on se furt pohybuje, kámo, to je děsivý. OK, hele, burger mám hotovej, pojďme to zkusit dát dohromady. Šup, dej to tam, zacinkám.
To jsem vlastně pochopil. Já jsem to udělal, chtěl jsem mu to dát a najednou on prostě zmizel. WTF? Ale okej, momentálně jsem se teda probudil někde doma. Use employee manual. My tady máme takovýhle manuál, který potom můžeme využít na to, jako aby jsme věděli, jak máme jakoby pracovat a podobně. Teď dokonce mám i nějakou jako přímo mapu té restaurace. Ale to vypadá dobře. To se celkem ten manuál asi bude hodit, bych řekl. Já myslím, že na 100%, no. Okej, a můžu si zapnout telku? Nemůžu. Asi jako tady zvost dělat nemůžu. Dobře, tričko si na sebe taky asi dávat nebudu, dej mám rádio. Ne, nechci, děkuju. Můžu si zapnout tejto? Jej, radí sprcha! Super, paráda. Nicméně tady koukám, že prej sprcha mi teda prej přidá HPčka i energii, takže to se celkem hodí, takhle dávat si ráno sprchu. Takže to je paráda, asi jsem celkem jako rád, že jsem si možná dal ráno. A jo, počkej, tady mám nějakou věcičku, komunikátor. Dobrý zprávy. A najali mě. Jo. Proč jsi mi otevřeli dveře? Ať jsou tví zákazníci šťastní, chápem se. A okej, hele, některé dveře teda evidentně asi nejdou otevřít, což je docela zajímavý, to je fakt děsivý, co to je. Ač koukat na to nebudu. Okej, nemusím otevřít a já furt neustále jsem tady slyšel, kdyby tady předtím někdo chodil. Hele, můžu vzít toto? Oh, nice. Můžu otevřít i některé dveře? Find another way or try the deadbolt. Nevím, co je sakra deadbolt. Okej, co máme tady? Co to sakra je? Návem si mi čudu. Zahrajeme fotbal? Fotbal. Jo, toto bylo fakt divný. Ne, že ne, toto bylo fakt divný. Nevím, co to sakra bylo za týpka, ale evidentně bydlí asi s náma v tom baráku, takže toto bylo fakt divný. No dobře. Wait, what? Co to ten týpek dělá? To jako, že jedeš, nebo... Bylo fakt divný. Okej, co to tady máme? What the fuck? Someday, někdy. Jo. On mi říká, že nemám přijít pozdě do práce, ale že normálně bych mohl použít samozřejmě autobus. Ano, pohodička, to bych rád použil. Bohužel dneska se opravuje. Zrovna to je náhoda, co? Počkej, co tady mám nějaký lidi, jasně. Vyjdete ke mně do burgerárny, nebo jak to mám jako chápat, co? No nicméně, my se teda musíme teda dostat teda do burgerárny tady prý nějakým tunelem, to fakt jako chceš. Takže snad jako není problém, já tam teda nějak jako doběhnu a jo, prostě půjdeme pracovat, jo. By the way, proč je tam nějaká taky i lékárna, nebo tam dokonce i otevřený i město. Docela by mě zajímalo, jestli potom budu mít jakoby možnost jít jako přímo do města. A jako něco tam jako dělat, nevím. Oh, už jsem konečně tady v burgerárně, dobrý den. Okej. To bylo fakt divný. Jasně. On mi teďko tady teda jako řekl nějaký určitý věci, co bych teda jako měl, no fakt divný, některé věci jako co bych měl asi nejspíš jako všechno udělat a podobně a řekl mi hlavně důležitou věc, že pokud nebudu mít energii, takže si prý mám koupit nějakou energetickou tyčinku tady asi nejspíš v automatu. Docela zajímavý, že jsou nějaký prostě čínský znaky, zajímavý. Švák, to je fakt ty čínštině, WTF. Takže jo, pokud prostě prej jako budeme potřebovat energii, tak stačí, když prostě si vezmu energetickou tyčinku a bude
je to prostě v cajku. Nicméně, ale tohle to je teda ta práce. Proč tady sakra je ten týpek, který tady se mnou tam jako pobíhal? Můžete mi to vysvětlit? Dobře, takže evidentně tohle je teda náš spolupracovník a on má jenom taký fakt jako divný oči, no, velmi zajímavý. Tady máme by the way i nějaký teda koukám jako vysavač, který tady furt neustále vysává, zajímavý. No a okej, okay, co mám teda v tuto chvíli teda udělat? Mám asi si jako někde odpíchnout, nebo jo hele, asi jo hele, počkej. Okej. Okej, odpíchnul jsem si teda moje shifta, nebo shifta, shifta, no. No chápem se, prostě moje práce začíná. A by the way, tady koukám, že máme asi nějaký jako práce, co bych v tu chvíli teda měl jako asi nejspíš udělat předtím, než teda zapneme, nebo otevřeme dveře, jo, jako zajímavý. By the way, employee of the month, ten týpek tam, ten týpek vzal. Tu chceš mít prostě nějakou fotku prostě na takovýhle jako věci, no, to, bože. OK, a protože dostaneme nějaký bonusy, pokud uděláme tohoto všechno. Dobře, takže jdeme se do toho vrhnout, lidi, jdeme pracovat, co to tady máme? Tady máme teda freezer, tohoto je, proč se mám dávat bombu? VTF, no dobře, takže budeme potom muset někde sebrat bombu, nebo já nevím. Ale tohoto je prostě jako lednice, takže když tak, kdybychom nějaký jako věci potřebovali, nebo něco došlo, stačí dojít sem a sebrat to, že jo, klasika. Tady je evidentně má asi dveře šéf, koukám. Tady máme teda světla, že vždycky můžu zapnout a vypnout, to je docela děsivý, teda ne, že ne? A čekej, VTF, nehejblo se tady to náhodou? No takový blbej dojem, jestli se to náhodou nehejbl, protože teďko tam mi přišlo, jako kdyby to hejblo, kámo. Schválně, zasnu, nehejbe se to, tak VTF? Ne, tak se mi to asi fakt jenom zdálo, to bylo fakt divný. Nicméně tady mám potom sprinkler, kdyby náhodou asi začalo hořet, tak... Prosím. Bouchal někdo. To se mi moc nelíbí teda, protože mě přišlo jako kdyby někdo bouchal na dveře. No dobře, tak asi je to v pohodě, tak jako doufám, no. Tak jo, co mám teda udělat? Pick up and dispose of trash in lobby. OK, takže máme teda sebrat všechny odpadky v tej nějakých jakoby místech, kde oni prostě můžou jako jíst, jo. Takže co tady máme? Máme tady jedny nějaký odpadky. Koukám, že můžu asi vrtně brát 4 věci najednou, jo. Vidíte to sami dole tamhle vlevo, že tam je jakoby přímo co všechno můžu, kolik to asi můžu jako sebrat. Takže mám teda nějaký 3 odpadky, to je všechno? Vypadá to, že asi jo, tak já to teda odhodím rovnou. Jasně, no tak moc se to tam teda dobře jako neodhodil teda. No to tam taky moc nejde, když je to jako obří, že jo. Tak, dobrý, jedna věc, druhá věc, třetí věc. Item has been crossed off your list. Takže něco jsem teda asi nejspíš splnil. Jo, první věc. Jinak by the way, čeho jsem si ještě i všimnul, tak koukám, že některé věci nejsou v tuto chvíli dostupné a můžou si odemknout až nějaký další díl nebo další den, což je docela dobrý, protože si vemte, že v podstatě, kdyby nebyl ten hororový prvek, tak tohle to je jako docela dobrý jako burger simulátor, když to tak blbě řeknu. Protože furt si neustále odemykáte teda evidentně každý den nový věci. Teď třeba máte limošku a takhle. To je docela fajn, to se mi líbí. Dobře, tak co dál? Pick up and reset theft traps around exterior. OK, takže já mám v tuto chvíli teda resetovat. A myšička. Tady máme evidentně nějaký prostě ty, no, ty. Počkej, je tam sejra? Je tam sejra. Máme tady evidentně nějaký jako pastičky na myši a prostě myši, jak si choděj. Počítej sakra. Tohle, proč tady je písek, kámo? A tady taky všude je písek. Co to je, proč tady je písek všude? No jednoduše mám teda resetovat prostě tyhle ty pastičky na myši, tak snad to nebude žádný problém. Tady další myš, okej. Okay. Docela těch myší tady máme docela dost, já bych se přiznal, takže docela si na to musíme dávat asi jako pozor. Já si by the way můžu dát F-kem takhle světlo. Tady další myš, okej. Okay. Ještě někde nějaký světlo? Tady ještě, nebo světlo další myš. Tady, ha, super, takže máme asi všechny pastičky na myši hotový. A vlastně v tuto chvíli mě teda zbývá už jenom jedna jediná věc a to konkrétně teda, nevím co tam bylo. Move deliveries near back door to indoor shelves? Počkej, co? Prostě k zadním dveřím mám dát nějaký jako deliveries? Nevím jako co to sakra. Je to tohleto? Možná, jo, to bude ono. To jsou evidentně asi ty deliveries, co jsme měli jako dát, hele, tak já to dám teda všechno sem. OK. A ještě se bereme teda ty další věci. Možná to bylo to, jak oni právě jako na mě zabouchali někdo, tak to byly právě ty deliveries, že to asi nejspíš někdo přivezl. Tak to by dávalo trošku jako logiku, no. Takže nebyl to žádný hororový prvek, díky bohu za to, ale prostě někdo by mu přivezl asi maso, nebo nevím. Tak dobrý, hele, to máme taky vyřešený a v tuto chvíli
už můžu otevřít, nebo co mám jako teďko dělat? Můžete mi to někdo vysvětlit? Já třeba tu chvíli teda jako vůbec nevím. Mám teda jako někde zapnout teda nějaký to světlo, jak on mi říkal? Protože on mi právě předtím jako ten týpek říkal, že mám prý jako zapnout prostě tohleto a dík to mám zaplý. Já nevím, jako mám co teďko v tu chvíli čekat, nebo já jako teďko fakt nevím, jako co mám dělat, hej? Appliances. You can only turn on appliances during your shift. A dík já mám shiftu, nebo shiftu, no chápem se. Však Já už jsem začal. Nevím, v čem je problém, jako co mám jako v tu chvíli jako vůbec jako dělat. Don't be a dump, carry more than one thing at a time. Nebuď debil a sbír, nebo drž víc věcí najednou. Jasně, no klasika. Ne, reálně, já teďko fakt nevím, jako co mám jako v tu chvíli dělat. Co ten týpek furt na mě mluví, bože můj, to je manažer. Já počkej, ale on je manažer, tak on, ty bys mi měl dát práci, ne, zmetku. V čem je problém, já nevím, jak mám zapnout prostě daily infractions, daily restaurant information. Právě největší problém, že já nevím, jak mám prostě otevřít tu restauraci, jo. Mám tady jako nějaký ten kiosek, ne. Já fakt nevím, co mám kámo dělat prostě. Nebo tady mám jako dělat, že grill upgrade si můžu takhle dát, ale nic se nestalo. Aha, ok. Takže to taky nic. Tak co vypnout, díky. Nebo mám tady dát to ceiling? Ne. To taky nedělá nic. Proč, kámo, řekni mi, proč tady nemůže být nějaký tlačítko, že prostě, kámo, instantně odebíráme a můžete už konečně někdo přijet. Tady prostě není vůbec nic, prostě já nevím, co mám dělat, ten sprinkler to bude prostě, co to je? O co, že to bude prostě na, no jasně, že to je prostě, že na to, na déšť. Já fakt nevím, co mám dělat. Já teďko tady koukám na ten tutoriál, co tady ještě máme, jo. A vlastně ve finále tady máme jakoby napsáno, že co všechno bych měl asi nejspíš udělat, jakoby, jako já zaměstnanec, jo. Takže, co tady je, jo. Mám teda turn on all lights, appliances and open sign. No, problém je, že já bych jako rád zapl všechny tyhle ty stroje, jo. Problémem je to, že já kdykoliv na to cvaknu, nic to nedělá. To je to nejhorší. Já jako nevím, jak mám zapnout prostě tady ty... Prosím, lidi. Kdo mi sakra tady vysklil okno? Lidi, on někdo vysklil okno. Co se tady děje, kámo? Počkejte, tímači... To jste mi to nemohli říct dřív, že mám otevřít jedním kliknutím, tady na tohleto. To si děláte ze mě legraci, ne? No, úžasný. Tak jo, tak čekám, jestli schválně teda někdo přijde nebo ne. Jenom doufám, že mi nikdo další nevysklí v okno, protože teda nevím, co to sakra bylo, ale prostě někdo mi vysklil v okno, já nechápu proč. Ok, hele, první zákazník, dobrý den, a můžu prosím tě tady nějak jako pořešit tohleto, že to můžu zapnout. On off. Mně přijde jako kdyby to bylo všechno vyplý, no tak uvidíme, no. Světla mám tam všude jako možně jako zaplý, takže to by mělo být v pohodě. A dobrý den, takže pane, co byste chtěl? Current order, fantastic fall sandwich, no lettuce. Počkej, cože? Já nestíhám. No, ne, že ne. Takže to jsme celkem vřití. Počkej, on chce sandwich, jo? Ježiš, kam já nestíhám. To je tohleto? Já nevím, jestli to je to prostě klasický sandwich, popin pork, já nevím! Ok, počkej, takhle, jasně, nechceš tam salát, jo, tak já ti tam dám prostě úplně kompletně všechno a jestli prostě mi řekneš, že kámo, takhle jsem si to prostě nepředstavoval, tak to není moje chyba, kámo. Dělej mi burger, dělej demente, dělej! Kámo, kolik těch lidí tadyčko, kámo, jak to mám stínout za minutu? Kde je to maso podělaný? Dej mi to, no, to je ono? Jak to mám otevřít? Nádej to tam. To nefunguje, proč to nefunguje? Co s tím je? Tak dobrý, no, tak já mám taky dojem, že asi nejspíš za minutu mi tady někdo začne vřískat jako nějaká jako podcvinče, jako zase to po mně půjde, no, tak to je fakt skvělý. Fantastic fovel sandwich, ale jak mám kurňa vědět, jaký ten fovel sandwich jako je? Nikdo mi tady neukázal, jak to má sakra vypadat, jako asi nejspíš to je tohleto, já nevím, ale nevím. Prostě tady to není a kurňa maso, kdo mi dá maso? Nepřičkej, maso možná bude tady, kámo, to mě tak napadlo, že jo. Ok, takže tady máme maso, fantastic, fovl, haha, fovl, dobrý, nabral jsem si masíčko, můžu to dát teda sem, ale kdyby se to aspoň zaplo, jak to mám zabnout, já ty si se měl legraci, you need to turn appliances on, ale jak, on se mi ještě vysmívá, jak si se měl legraci, super, 3 sekundy, kámo, já jsem mrtvej, hele, jedna, no, To nejdobrý, proč to tady je takový trošičku červený? Kámo, teďko ta fronta tady, to si děláš tak graci, ne? Jak to mám stíhat? Jak mám zapnout ty podělaný tej stroje, když to nejde? Vidíte to? Cvakám na to jak dement a nic se neděje. Ale,
Daily took too long to a lobby order. Super, no, takže jo, já jsem fakt úplně totálně v řití. Hele, za 2 minuty a půl mám evidentně asi konec dne a já jako nemám udělaný ani jeden podělaný burger. Já nevím, jak mám zapnout ty stroje. A já skočím tady do toho a čau, ne, on to nejde, sakra. Kurňa, můžete mi někdo zapnout stroj? Jo, tady. Aha, tam bylo jedno cvaknutí, jakože appliances, kámo, co se sakra děje, no. Dobře, hele, už se mi to dělá, už se mi to dělá, děkuju. Hele, kurňa, kdo to měl sakra tušit, tohleto jako, to je fakt jako na prd. Ale počkej, on tam teda nechtěl salát, jo, takže já mu tam teda naházím teda tohle, čup, dám mu tam tohle, tohle, doufám, že to jako, počkej, tady to bylo, že někde, co v čem všechno má být, jenom ten salát, ne? Ježíš, já to udělal kompletně, kámo, úplně blbě. OK, reset, dobrý, mrskni tam tohle, co tam všechno mám teda dát? Salát teda nechtěl, dám mu tam sejra rajče, kurně, už to začíná být docela vřítit tady. Proč zase zhasli světla, kámo? Dělej, rozsviť. It won't budge. User flag, to si děláš legraci, ne? Ježišmarja, on je černý! Ježišmarja, já jsem řítí, kámo. OK, hele, sejra, rajče, co dál, co tam mám dát? Kdyby to aspoň nebylo tak hodně rychlý. Cibule, maso, jo, cibule, maso a ještě sejra. Tak, vrchní, proč si tam nedal ten sejra? Já nevím, hele, prostě je... Mám to hotový, čau, tohoto dám sem, zavři to, ti říkám. Tak, čau, vem si to. To si děláš srandu. Ne, ale to vřití. Počkej, co se děje? Ne, co tam je napsáno? Run or hide? Ne, ono to jde po mně. Quickly run? Kam jsem to zašel? Jako, já nevím, jestli to je v pohodě nebo ne, ale vypadá to, že jsem asi nej v pohodě. Kámo, co se děje? Kurňa, musím přežít ještě nějakou tu minutu nebo kolik to je. Kámo! Jako, já jsem se schoval, takže tady to vypadá být jako v pohodě a pokud jako přežiju, já nevím, nějakou tu minutu, do kdy mi končíš ta šichta, tak ne, ona je tady ta kráva. Kámo, ale já když se otočím, tak ono to jde instantně po mně. Vidíš to? Počkej, kde je ta kráva? Nevím, odcvakni si. Počkej, escape. Dělej. Escape. Dobrý. Počkej, jsem venku? Ona ta kráva si šla pro mě, kámo. Dělej, počkej, otevři dveře, zavři dveře. OK, já si potřebuju odcvaknout jenom a jít pryč. Dělej! No switch, co mám dělat? Finish your shift a jak mám asi dokončit moji shiftu, když to nejde? Tak jste se zbláznili, ale tam je ta kráva v lese. No počkej, možná to dokončit tím, že ho zavřu. Zavři, nebo dal jsem open, já teď nevím, co jsem dal. Šmarja, dělej, vypadni, nesmí je dostat, dobrý. Jak mám dokončit tu podělanou shiftu? Ještě 54 sekund? Šmarja. Dobře, takže tohle jsem teda moc nečekal, teda, okej, ono to je, jak tak koukám, tak je ta hra daleko víc těžší, než se zdá. Já jsem si myslel, že to bude klasicky a normální jako burger hra, evidentně ne. Ale okej, jako chápu, já jsem tam měl hodně jako blbejch věcí z toho důvodu, že já jsem tam vlastně neměl nic připraveného. Ta hra mi vůbec ve finále nic nevysvětlila na začátku a já jsem si všechno potom dohazoval jakoby až pozdějc, jo. Takže pokud chcete pokračování, tak na 100% tam ten like hoďte, já příště se to teda trošičku dopřipravím ty věci, jo, hned na začátku si připravím všechny věci, zaprem to a takhle a budu ready. Jo, já věřím tomu, že to prostě bude ready a vlastně ve finále už i vím, jak mám teda dělat nějaký tyhle ty věci a podobně. Prostě já jsem vůbec nevěděl nic, nikdo mi nic nevysvětlil a já jsem to vlastně všechno se pomalu jistě doučoval za chodu, když už jsem měl otevřeno a jak to máš pak stíhat, no, no to je na prd. Takže asi tak, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ty like, uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování nebo něčeho jiného a zatím se mějte. Čus.